o sousoši svaté trojice se v knihách píše, že pochází z roku 1725 a autory jsou zřejmě dva Antonínové, Antonín Riga a Antonín Schweigl. A tato socha je tedy na tomto místě před kostelem už takřka 300 let. Před 10 lety byla dělána oprava asi za 400 tisíc a stejně po 10 letech je socha znovu v havarijním stavu. A proto jsme se rozhodli ji teď na zimu zajistit a bude předána do depozitáře. Je to trošku jako s lidským tělem. I lidské tělo chátrá, tak i ten pískovec chátrá a přijde doba, kdy doslouží a v těch venkovních podmínkách už nemůže dál stát, protože je vysoká a potom by případně pádem částí z této sochy ohrozila děti, které tady chodí do školy. Na jaře ještě bude síť sejmuta a připravujeme 3D skenování celé sochy, aby byla vlastně uložena minimálně v digitalizované podobě a místo zůstane aspoň prozatím volné. Zatím nemáme přímo plán, jak toto místo znovu zaplníme. Byla tady otázka vytvořit nebo nechat vytvořit nějakého sochaře kopii této sochy, ale vyrábět kopii je poměrně nákladná záležitost. A tak přemýšlím o tom, jaká socha bude na tomto místě, nebo jak tomuto místu dáváme nový účel.